Můžeme si udělat selfie? Samozřejmě. Ne, jenom s Divou. Hej, sežak si tu svou plenu, ubožáku. Zbláznil jste se nebo co? Promiňte, madam, omlouvám se. Chtěl bych vyhlásit pátrání. Běloch, 50 let, nesmí opustit letiště. Dobře? Puste mě ven, nemůžu dýchat. Já mezi kufry necestuju. Možná nebudeme cestovat vůbec. Madam, je v pořádku. Ani holka, ty seš tlustá? Cože se? Čimej! Tlustá, au! Nejsem tlustá, tomuhle se říká šťavnatá, říká se tomu baculatá, říká se tomu zdravě při těle. Musíme toho policajta rychle setřást. Dělej, nebo si tě na kobědu! Něco tu nehraje. A co? Ani jednou si mi nezalichotil. Co? Moje fousky, má hříva, můj zadek. Nedělá to na tebe dojem? Ne. Brzdi, drápavá! Jsi celá? Můj kože! Tenhle je zlej, musíme pryč. Tak skoč! Je to vysoko. Opravdová kočka vždycky dopadne na tlapky. Nejsi opravdová.